Muzikanti nebo šikovní končtí handlíři. To bývala nejčastější představa Evropanů o Romech. Tradiční činností romských žen bylo samozřejmě hádání z ruky, které gáčové hojně vyhledávali už od středověku. Romky však nejen věštily budoucnost z ruky či karet, mnohdy byly i léčitelkami. Tato žena například proslula tím, že uzdravila skotského krále. Méně známá je skutečnost, že existují tradiční romská řemesla. Typickou a od středověku ceněnou profesí byl kovář, romsky charťas. Romští kováři měli svůj vlastní způsob práce, od jak živa při ní seděli. Pomáhala jim manželka nebo děti. Nekovali jenom koně, dostávali i zbrojní zakázky od královských armád. Kotláři, kdysi profese tak rozšířená, že se dokonce stala jménem celé skupiny olašských Romů, Kalderaša. Další běžnou profesí bývali košíkáři. Mnohé pletené, proutěné koše, ošatky či posady na slepice, které mívaly naše babičky, jsou dílem romských rukou. Tradiční je i výroba dřevěných koryt a nádob. Ti, kdo se touto prací zabývali a leckde dosud zabývají, se nazývají korytary, neboli beáša. Staletá je i tradice romských medvědářů, kterým se říkalo ursary. Ale tak, jak mizel ve východní Evropě a na Balkáně po druhé světové válce tradiční způsob života, mizela a mizí i romská řemesla a mnozí Romové jsou nuceni se věnovat profesím, ke kterým je žádná tradice neváže.